Ahoj, to nejsem já. To taky nejsem já. Čau lidi, konečně tady vás vítá Filip Krečmer. A chtěl jsem vám říct takovou novinu, možná ji někdo víte, někdo ne, ale moje videa po stránce úpravový a prostě efekty tak nestály za nic. Prostě bylo to takové obyčejné, dělal jsem to v Movie Makeru. Neumím pracovat s těma programama, a když už tak, tak to byly programy z internetu, to znamená, že Flixpress a takovýhle, tam jste musel mít odkaz na stránku, prostě stálo to za nic. Takže jsme se dali dohromady na úprava videí a prostě děláme spolu efekty a on mi v tom hrozně pomáhá v té tvorbě. Ahoj, čau. Takže lidi, tady je Honza a on mám klidně k tomu něco také řekne, v čem dělá úpravu videí, v čem to prostě, v jakém tom programu, jak to dělá, jak to funguje. Teď mu teda předávám slovo, pak se ještě vrátím a ještě vám k tomu něco řeknu. Můžeš mluvit. Já mizím. Takže zdravím, já jsem Jan Fiala, to samé jméno mám i na svém kanálu, mnoho lidí ho zná. Ale jako nejsem jako nějak populární, jen teprve jakoby začínám. A co bych asi dodal? Na tu úpravu videí používám Sony Vegas, jakdy After Effects, ale moc ne. Když teďka jakoby na té intra dělám Cinema 4, to je asi teďka nejlepší, protože teďka jsem s ním nedávno dělal intro na nový kanál a to se dozvíte až potom. To se vám snad určitě bude líbit. Nedávno jsem asi s Filipem točil film, mnoho lidí ho už asi vidělo, jmenuje se to Paranormal Alone. Asi na tom Filipovém kanálu se to asi brzo objeví celý film, takže máte se asi na co těšit. V plánu máme i další filmy, ale to si dozvíte až v nějakým dalším videu, co budeme pro vás natáčet. A ještě co bych chtěl říct, tak Filip vlastně co vydává ty videa, tak teďka co vlastně teďka vydával nedávno ty videa, to je jeho práce. Ale vlastně teď, jak budeme natáčet ty nový videa, tak je to vlastně jakoby moje práce, moje editace, on to bude nahrávat jenom na svůj kanál. Co vlastně on jakoby udělal v té postprodukci, tak to vlastně zařídil kameru a tak dále. Já se vlastně starám o zvuky, o hudbu, o střih videí, o ty efekty. Tak ještě něco bych vám rád řekl, ale to asi nezvládnu, protože tady nemám spolupracovníka. Asi bych ho měl zpátky vyčarovat, že jo? Jak bylo to kouzlo? Čáry máry? Ne, to ne. Jak se jmenuje? Jo, Filip. Takže Filipe. Nazdar! Čau! Tyjo, konečně, takže já budu vyčarovat, neříkejte, že ne. Čau lidi. Tak řekneš něco o tom novém kanálu? Jo, samozřejmě. Tak samozřejmě jste slyšeli, že každý z nás má svůj vlastní channel, ale zároveň jsme založili vlastní channel společný, který nese název Brand News TV. Jo, jestli to říkám teda dobře. Jo, říkáš to dobře. A založil ho tady Honza, ale nahrávat videa tam budu jak já, tak Honza. A bude to vlastně na bázi grotese, komedii. Spíš na tu komedii to bude založeno, spíš jo? Na tu srandu takovou. Budu z nich prostě zábavný videí, ale samozřejmě, že i písničky nebo... Kdy budeme asi vyrábět sami? Tak to je zase tady, ještě bych zmínil, to je zase tady Honzová práce. I jeho bráchy dělali na písničce, kterou mám ve videu, mohli jste ji vidět vlastně ve videu, jak jsem jel za Áďou do Třebechovic. Tak tam jsem tu skladbu použil. Je to ke konci videa, u těch fotek, tak to je Honzi a jeho bráchy vlastně song, že jo? Tak jste na tom nějak spolupracovali, takže je to váš vlastně oficiální jakoby song, který můžete používat a nemusíte mít autorské práva. Jo, jo. No asi tak, že asi první grotesku byste mohli nedávno už teďka se na ní podívat. Takhle, takže když tak budete mít v popisku videa tu první grotesku, najdete v popisku i náš ten novej kanál, když tak dejte odběr. Tak všechny videa teďka, co budou na mém channelu, na mém osobním Filip Krčmer, tak budou vlastně upravovaný díky Honzovi, jak po efektové stránce, tak zvukové jako hudba a tak. Takže to je asi to, co jsem vám chtěl říct. A samozřejmě na Brand News TV to nahráváme oba dva, ale samozřejmě zase tu velkou část tam dělá Honza, co se týče těch efektů a hudby. To je asi všechno, ne? To je asi všechno, ne? Tak tím jsme to asi ukončili. Asi jo? Nezapomeňte dát odběr na tady ten kanál. Na tehle kanál. Like.
a odběr i na náš nový kanál Breaking TV. Samozřejmě dejte like, odběr, komentujte na můj osobní kanál Filip Krčmer a na Honzův kanál Jan Fiala a na nově vytvořený kanál Brand News TV. Mějte se. Čau.